Tolik dostih čtvrtý, jsme v polovině programu, čeká nás pátý dostih ve 14 hodin a 30 minut, tedy zhruba za 10 minutek. To bude cena Hippodromu Most, rovina třetí kategorie, handicap na 2200 metrů pro tříleté a starší koně. Jedničku ponese Rendar Jean, čtyřletá bělka, stáje excelentka Liberec, svěřenkyně Pavla Hlavatého, v sedle žokej Jan Werner, hmotnost 55,5 kg, kurz na vítězství aktuálně 7,5:1. Rendar Jean má na kontě jedno vítězství, a to vítězství z letošního 18. května právě tady z mosteckého hippodromu. Dvojku má Šedir, čtyřletý tmavý hnědý valak stáje doktorky Evy Neslaníkové, trenér Miroslav Neslaník, žokej Jiří Palík, hmotnost 56 kg, kurz na vítězství Šedira 7,5:1. Šedir vyhrál zatím v kariéře jeden dostih v loni v listopadu ve Velké Chuchli. Letos ze 6 startů získal 2 dotovaná umístění v Karlových Varech a Praze. Trojku ponese poprvé v Mostě nastupující Mokafix, sedmiletý tmavý hnědý valak stáje Štal Pinot, trenér Filip Neuberg, žokej Adam Florian, hmotnost 58 kg. Mokafix zatím v kariéře nezvítězil, kurz na jeho dnešní triumf je 6,5:1. Naposledy byl ve Velké Chuchli na 1800 metrů handicapu čtvrtý. Čtyřku ponese Miluška, tříletá hnědka stáje JTK Bečková, trenéra Karla Germiče, vedle bude Simona Laubeová, hmotnost 51,5 kg. Miluška vyhrála zatím jeden dostih v loni jako dvouletá svůj debut. Tady v Mostě startovala letos v květnu, obsadila tu páté místo v Dalově Memoriálu. Jinak už má letos na kontě 6 vystoupení, z nich 4 proměnila v dotovaná umístění, včetně posledních 30. srpna tady a před 14 dny v Lysé nad Labem. Pětku ponese Blondy, čtyřletá Ryska dostihové stáje Joky, trenérky Kateřiny Ilíkové. V sedle bude jockey Michal Demo, hmotnost 55 kg. Právě pod Michalem Demem si Blondy připsala zatím jediné vítězství kariéry, letos v červnu v Praze Velké Chuchly. V Mostě to bude její první vystoupení. Kurs má 6:1, stejně jako Miluška a stejně jako Glavalino je spolufavoritkou dostihu. Se šestkou startuje právě Glavalino, osmiletý hnědý valak stáje Success, svěřenec Zdeňka Mimry, v sedle jockey Jaroslav Línek, hmotnost 58 kg. Glavalino zatím vyhrál 3x ve své kariéře. Naposledy se prosadil ve svém zatím posledním startu v polovině září na dráze ve Slušovicích. Sedmičku má Sepius, tříletý ryzák valach a druhý zástupce stáje doktorky Evy Neslaníkové a trenéra Miroslava Neslaníka. V sedle Sepius se zatím nezvítězivšího valacha bude žokej Michal Hrouda, hmotnost 53,5 kg. Sepius začal kariéru 2 6. místy tady v Mostě a v pražském memoriálu profesora Michala. Pak byl v Praze ve čtyřkové ceně 5. a opět v Praze v červenci mezi nezvítězivšími 4. od té doby nestartoval. Osmičku ponese Fabrian, sedmiletý ryzák valach stáje Michala Hruboš, svěřenec Tomáše Váni, v sedle dnes už jednou vítězná žokejka Vendula Korečková, hmotnost 53 kg. Fabrian, podobně jako Glavalino, nastupuje po minulém vítězném startu. Prosadil se před pouhým týdnem 3. října na brněnské dráze, kde dosáhl už svého 7. vítězství v kariéře, zároveň 5. rovinového. Na kontě má ještě 2 výhry nad překážkami. No a číslo 9 má zatím nezvítězivší Silver Trigger, tříletý ryzák stáje The Sons of Sharpur, svěřenec Michala Kalčíka, sedle vítězka předchozího dostihu amatérka Sabina Mokrošová, hmotnost 54 kg. Kurs na vítězství Fabriana je 10:1, nejvyšší ve startovním poli, kurz na vítězství Silver Trigger a pak 6,5:1. Start 5. dostihu ceny Hippodromu Most je ve 14 hodin a 30 minut. Aktéři už míří zkušebním cvalem na místo startu, jako první z nich s osmičkou Fabrian.
tomto okamžiku dává dostihová komise pokyn starterovi, odstartujte pátý dostih cenu hypodromu Most, handicap třetí kategorie na 2200 metrů pro tříleté a starší koně, aktuálně sáskovým favoritem šestka Glavalino s kurzem 5:1 na vítězství. Byl dán pokyn k zavádění koní do startovních boxů. Jako první nachystána s jedničkou Rendar Jean ze stáje Excelentka Liberec s jockeyem Janem Wernerem. Se sedmičkou zaváděn Sepius, první z dvojice stáje doktorky Evině Slaníkové, jeho sedle je jockey Michal Hrouda. Číslem 4 zaváděna Miluška ze stáje JTK Bečková Germič se Simonou Laubeovou. S dvojkou už je chystán také druhý zástupce oranžovo-bílých barev doktorky Evině Slaníkové, tedy Šedir, sedle žokej Jiří Palík. S číslem 5 v boxech Blondy z dostihové stáje Joky, sedle žokej Michal Demo. Se šestkou zaváděn Glavalino ze stáje Success s Jaroslavem Línkem, s osmičkou Fabrian, reprezentující stáje Michaela Hruboš, v sedle žokejka Vendula Korečková. Zbývá už pouze dvojice, číslo 3 Mokafix ze stáje Štalpino s Adamem Florianem a devítka Silver Trigger ze stáje The Sons of Sharpur se Sabinou Mokrošovou. Silver Trigger už byl do boxu číslo 9 zaveden, takže zbývá s trojkou už jen Mokafix. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl pátý dostih dnešního programu cena hypodromu Most, handicap třetí kategorie na 2200 metrů odstartován. Devítka aktérů nejprve se běhne cílovou rovinku a pak obkrouží jeden okruh na hypodromu Most v čele dostihu na bariéře Rendar Jean, spolu s ní v předních koních pak dvojice Šedir a Fabrian. Fabrian se teď posouvá na druhou pozici a jde i přes nebo vedle vedoucí Rendar Jean, takže Fabrian Rendar Jean, za nimi potom Miluška a Šedir, dále Glavalino s Blondý a vnějškem jdoucím Sepiem. Předposlední je Mokafix a pole uzavírá Silver Trigger. Aktéři absolvovali první 600 metrů, jsou 1600 metrů před cílem v nejspodnějším oblouku, v nejspodnější části mostecké dráhy a čeká je v úvozovkách výstup, výšlap protilehlou rovinkou, naopak k nejvyššímu bodu. Čelo dostihu teď ovládá Fabrian ze stáje Michaela Hruboš, sedle s jockeykou Vendulou Korečkovou, 1400 metrů do cíle a vítěz z Brna z minulé soboty je tedy na špici o délku před Rendar Jean, třetí pozici tam drží ve druhé stopě Šedir, na čtvrté příčce následuje Miluška, pátý je společně s Glavalínem Sepius. Aktéři jsou teď už méně než 1200 metrů před cílem, druhou část startovního pole zatím kompaktního tvoří Mokafix Blondy a na poslední pozici cválající Silver Trigger. Kilometr do cíle, koně na konci protilehlé roviny, v čele stále zástupce stáje Michaela Hruboš Fabrian, za ním teď na druhé pozici opticky osamoceně Šedir ze stáje doktorky Evině Slaníkové s Jiřím Palíkem v sedle, průběžně třetí si drží bariéru a tudíž nejkratší stopu v oblouku Rendar Jean s Janem Wernerem na čtvrté pozici, tam pak teď vnějškem jde Šedirův stájový kolega Sepius, rovněž se tam snaží vylepšit si pozici, úplně zvinčí Silver Trigger, koně ve finiši posledních 400 metrů do cíle, v čele dostihu je to stále Fabrian, ale útočí na něj Šedir a Rendar Jean, u bariéry Miluška, dále pak Glavalino, posledních 200 metrů do cíle, vedle Fabriana teď Rendar Jean s Janem Wernerem, dále stále v palebné pozici také Šedir, za ním Glavalino, ale o vítězství bojuje Fabrian s Rendar Jean. Je to tuhý boj, hlava, hlava, nakonec možná Fabrian těsně před Rendar Jean, ale bude rozhodovat cílová kamera. Třetí Šedir, čtvrtá Miluška a pátý by měl být Sepius v doběhu pátého dostihu dnešního programu ceny Hypodromu Most.
protože šlo o velmi těsný doběh, tak počkejme na to, jak cílová kamera, cílová fotografie rozsoudí ten duel mezi Fabrianem a Rain Darjean startovními čísly 8 a 1. Neoficiální pořadí na prvních pěti místech cíli pátého dostihu. Jednalo se skutečně o velmi těsný doběh. Nakonec cílová kamera zatím neoficiálně na prvním místě číslo 1 Rain Darjean, druhé místo číslo 8 Fabrian, třetí místo číslo 2 Shedir, čtvrté místo číslo 4 Miluška a páté místo číslo 6 Glavalino. Prosím pozor, klisna číslo 5 Blondý byla vybrána k antidopingové kontrole. Ještě jednou opakuji, číslo 5 Blondý na antidopingovou kontrolu.